dnešního videa a dnešní video bude zase líčení nečekaně. Já teďka jsem začala tak jako dělat takovou sérii, nevím, nějakých crazy líčení, aby byla trošku změna, aby jsme vyzkoušeli něco nového, abych taky využila takový ty šílený barvičky, co mám různě v paletkách. Ještě bych chtěla někdy zkusit tady tu zelenou, co je tady, ta je taky taková hrozně hezká. Dneska teda hlavní představitelka je tady ta královská modrá, která je úplně nádherná, strašně hezky se z ní pracovalo a nečekala jsem, že bude tak dobře blendit. Já jsem myslela, že si ruku ublendím, že by mi z toho upadla to blendění a vůbec ne, právě že fakt lehce se blendí, na oku strašně krásně vypadá. Pokud nebudete blendit moc vysoko, kdybyste ten stěnal se moc vysoko až jako nad záhyb, tak to bude vypadat, kdyby vám někdo dal do oka. Ale když to fakt budete držet takhle na tom víčku a ztratíte to do takový hnědý, tak si myslím, že každá barva je použitelná tímhle způsobem. Takže pokud teda chcete vidět tohleto líčení, tak můžeme jít na to. Tak mám tady všechny produkty, co budu dneska používat. Je jich málo. Začnu teda bází od Avonu, bez který už vůbec se nelíčím. To je pro mě teďka úplně základ, protože ty stíny s ní fakt vydrží celý den. A fakt jsem z ní nadšená. Protože třeba během leta se mi ty stíny vždycky slejvaly do brásek, ale tady s tou bází to prostě se nedělá. Takže pokud někomu se to slejvá do brásek, zkuste tuhle bázi, určitě vám pomůže. Tak já začnu teda paletkou od Make Up Revolution, Redemption Palette Essential Matte, tady tu matnou. A začnu klasickým tady mým oblíbeným štětečkem. A vezmu si teda tady tu hnědou, ta bude skvělá jako přechodová barva. Protože ty přechody tam dneska musíme nějak vytvořit. Tohle e-style stínu pod stínu Chocolate. Je to krásný matný hnědý stín, úplně úžasně pigmentovaný. Proto si ho vezmu teda jenom malinko. A dám takhle záhybu. Vezmu tak ten tmavší hnědej. Ten navešu teda pomocí štětce od Acuro H79, tady toho. A dám takhle do toho záhybu zase. Teď si vezmu modrou tušku od Essence v odstínu Cool Down. A tu nanesu přes celý víčka. Tuhle paletku a vezmu ten úplně nejsvítivější stín z téhle paletky. Je to teda paletka Redemption Palette Hot Smoked. Já jsem strašně chtěla nějaký víc líčení než s tou modrou, tak jsem chtěla něco zkusit. Tak uvidím, co mi z toho vyleze. Mám nějakou představu, ale to asi jako úplně nikdy nevím. Takže vezmu si tuhle krásnou modrou, vezmu si obyčejný štětec od Essence a on nám to krásně chytne právě na tu tušku. Krása. Vidíte, že ten stín se na to krásně přichytl, teď po něj nejvíc vyniká. A já se vezmu paletku Essential Matte. A zase ten nejsvětlejší hnědej a smíchám ho trošku s tím, co je vedle. Ať se nám to trošku jako smíchá. A teďka hlavně to rozblendit. Takže si dáme na čas.
vypadat. Tady ty ostrý hnojny už tam teda nemáme a mělo by to vlastně se pět do té hnědý, takže zatím se mi daří podle mých představ, to jsem ráda, to teď teda udělám na druhém oku. Takže nějak takhle, s tím jsem spokojená, takže to vychází nějak tak, jak jsem si představila. No, co dál, teďka teda linku. Zase moji oblíbenou esenci, jinak už jako jinou teď nepoužívám. Takže klasickou linku. Teď bych to nalepit teda řasy a použiju tady tyhle ty Diva and Nice tety a k tomu teda duo lepidlo. Tak uvidíme, jestli to bude držet všichni, když jsem si je lepila naposled, tak zkusíme. Teda měli, to lepidlo fakt nádherně drží, jak úplně něco jiného než to stety, fakt to je boží prostě. Já teďka make-up jen tak jako fakt zrychlím, protože to vidíte furt dokola, nebo jste teďka viděli, jak se líčím každodenně, já to používám pořád takhle, tuhle techniku stejnou, takže vám akorát ukážu, co použiju a nějak to přeskáču. Takže teďka začnu teda oblíbeným BB creamem od Garnier, který používám za první vodě, protože je fakt dobře takový tmavý, vypadám aspoň opáleně, protože mám vždycky obličej světlejší než vidět těla, jak vidíte. Takže tenhle to doladí. Tak teďka korektor od Affinitonu. Vidíte, že už to jakože sedí, ono to na té kameře vůbec nevypadá. Aby jsme trošku rozjasnili pod očima, tak použiju tady tenhle ten e-style s tím bílej 01 White Coffee. A ten zkusím teda použít pod oči. Já to chci zkusit právě, jestli by to třeba dobře rozjasnilo. Jo, je to takový projasnější, to se mi líbí. Na zbytek, co potřebuji použít, tak tenhle ten pudr. Tak, děláme ty oči. A já si vezmu černou tušku od Make Up Revolution. Tak musím zase tady tenhle ten Hot Chocolate. A zkosený štěteček. A podél linie spodní řád, která nanesu ten stín. A tady tím hnědým stínem světloučkým to zase pěkně rozblendím. Teď maličkým. A řasenku. Na spodní řasy. Tak doděláme pleť, vezmu si bronzer od Essence. To použiju tvářenku od Colorami 301. Krásná, brospová. A ještě blushing heart samozřejmě. Teď si vezmu ten krásný Wet and Dry Style stín z Tino 01 Moonlight, který je úplně krásný. Já jsem si vzala hlavně kvůli jako rozjasňovač. A to teda mě pod obočí, protože tam je to třeba nějaký fakt výrazný. Takže mě vždycky tak po ruce. Víte, krásně to rozjasním. A pak to stačí máličko. Dáme ho teda i trošku do vnitřního koutku, ať to tam trošku rozjasníme, trošku by to chtělo, no. Tak, rty už jenom takový jemný, já použiju tady tušku od Essence od stínu Cute Pink a to použiju tak jako lehce.
perfektní drtěnku od Essence od Tinu 01 Wearing Only a Smile. Je to taková fakt extrémně světlá, která na mě samotná hrozně moc svítí a ani tam není hezký. Víte, že ona je fakt hodně světlá a přes tu tušku je právě docela hezká. Aby to bylo ještě trošku víc nude, tak použiju rtěnku od Maybelline v odstínu 720 Mocha Muse. Něco takového, krásná taková nude barva. Tohle už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí, je takový zase, já teďka zkouším nějaké ty výraznější, aby to bylo něco jiného, než co obvykle děláme, vždycky nějaké přirozenější líčení, tak teďka si dáme takovou sérii, nevím, crazy líčení, jo. Já vám to teda přiblížím. Takže ty stíny vypadají takhle, krásně modrý, úplně vynikají na tom oku. Já jsem se do ní zamilovala, ty jsou úplně nádherný. Teď mi to nějak odchlíplo, jak jsem moc blendila. Tak. Tohle je teda celý. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!